Joj, to je Daniel Bart a toto je rozcvička pro zpěváky s kytarou. Rovnou zpíváme tón A. Pak zpíváme tón O. Zpíváme tón U. Všimni si, že vždycky zpíváme na 3 hlasové hladiny. Nyní krk, Ečko, a nakonec I. Ahoj, já tě vítám u rozcvičky pro zpěváky s kytarou a pro lidové vypravěče a folkový muzikanty. A mimo jiné všichni další, kteří milují hlas. Pojďme se spolu naladit a sklidnit. Levá ruka na bříško, pravá na hrudník, nervový systém ladíme do přijímám, navnímávám. Nádechy do bříška, vytvářím balónek a vydechuju dlouze. Nadechuju se na 2, vydechuju na 4. Nádech, výdech, výdech jako trubička, nádech a výdech. Nádech, nádech nosem, výdech ústy. Super. Uděláme si pejska, rozjímeme břicho. Břicho by mělo pulzovat tam a zpátky. Zaštěkej si. Hop, hop, hop. Pes hlídač. Hop. A malý ratlík. Hop, hop, hop. A velký bernardín. Hop, hop, hop. OK, vezmeme balónek a budeme syčet tóny ven. Takže nafoukneme balónek, ruce v bok, odtlačíme ruce od sebe, nafoukneme se dopředu, do strany, dozadu a děláme syčení jako zlatá stuha, která jde ven z úst od bříška. Zpočátku stačí napočítat třeba do 5, můžete se dostat na 10-15 sekund. Nádech, gesto rukou, a naposledy doporučuji sám sebe nahrát, jak ti zněly úvodní tóny E, O, A, a to znamená posvátné tóny, samohlásky. A jak ti budu znít po této rozcvičce. Ti máš okamžitou zpětnou vazbu, jestli zníš líp, nebo jestli jsi se vystresoval a zníš třeba hůř. Pojďme na hlasové role. Stoupneme si, ruce jsou směrem od pasu dolů a děláme domorodce. Galamanau, galamana. Nejdřív 3krát galamana, galamana, galamana. Tupě, hloupě jako opilec. Galamana, agresivně. Rowdies, jo? Galamana. Přidáme posvátný tóny, zpíváme galamanau na různý hlasový výšky. Galamanau, galamanau. Vždycky tupě, hloupě. Galamanau. Super. To byly naše pasy, nyní naše středy. Dáme si levou ruku na hrudník a s gestem dopředu děláme posvátný tón A jako chlapák. Řekni jako chlapák. Stejně srdečně, jako když řekneš ahoj. Takže jdem na to. Ahoj. Nyní zaspíváme se stejnou silou a srdečností zvuk A. Mělo by být kovové, barevné a naplnit prostor. Vyšší nejvyšší a zkusíme to i v hloubkách, nestratit barvu. Super, tak to byl chlapák nebo velká prsatá žena. A nyní je poslední hlasová role a to je 5 laserů. Představ si, že z hlavy vystřeluje 5 laserů. Jsou to zvuky mi, me, ma, mo, mu. Jsou to protivné, pisklavé tóny, jako když chceš být slyšet jako malý dítě, který říká Aaah! Takže jdem na to. Nejdřív deklamujeme mi, me, ma, mo, mu. Vyšší mi, me, ma, mo, mu. Mi, me, ma, mo, mu. Opakuj se mnou.
A vibrace, zvuk je tady a dopředu. Míme mamomu, míme mamomu, míme mamomu. Míme mamomu, míme mamomu, míme mamomu. Míme mamomu, míme mamomu. Super. Nakonec svoje hlasivky schladíme, takže místo zpěvu budeme teďka chrčet. Uvolní hlasivky, udělej si jako malé dítě, když je unavené, přetížené, tak to všechno ze sebe vychrčí, jo? Chrčíme ještě 2krát. Tak, to je konec rozcvičky. Teď si prosím sám sebe nahraj na diktafon, jak zníš nahrávkou, protože si znovu zahrajeme posvátný tóny a ty si můžeš ověřit, jestli naše rozcvička krátká fungovala nebo ne. Jedeme od U tentokrát, jo? U jako úplně u podlahy. Zpíváme jenom na jednom tónu a není zvuk O. Možnosti tónu, na který zpíváme. Nyní zvuk A. Když se vám trochu chvěje hlas, tak to vůbec nevadí, dělejte klidně chyby, experimentujte. Nyní E. A I. Pokud se vám podařilo, že váš zvuk zní přirozeněji, bez námahy a barevněji, tak vám rozcvička fungovala a potom je pro vás hodná i konzultace, na kterou vás tímto zvu. Případně pokud vyměníte za tohle video e-mail, tak vám pošlu i jinovou sklidňovací rozcvičku relaxační jako malý dárek. A jsem velice rád, že jste se mnou strávili 7 minut a těším se na live otevřených lekcích v Praze, v Brně, případně v onlineu. Probíhají již od poloviny července do poloviny září. Těším se na vás, váš Daniel Bart.